prvního startujícího v kategorii amatér rally bude jako první startovat Roman Zimmermann a Great Little Step. Věrko. Takže to bylo Roman Zimmermann a Great Little Step. Jako další jezdec se nám představí Tereza Pres, Třeštíková a AP Rela Bára. Thank you.
Takže to byla Tereza Křeštíková. A my si teď oddekorujeme kategorii amatér hry. Takže poprosíme, aby nám tady Tereza zůstala a do arény ještě Romana Zimmermana. Takže místo druhé, takové číslo 216, Ray Gilstead a Roman Zimmermann. Na místě prvním se 70 body za svoji jízdu se umístila Tereza Křeštíková a Roman Zimmermann. Thank you.